Vítězem letošního ročníku soutěže CzechPress Photo je snímek orangutaní matky s umírajícím mláďatem fotografa Lukáše Zemana. Fotografie byla pořízena na Borneu a uspěla v konkurenci 6,5 tisíc soutěžních snímků. Podle poroty totiž připomíná vztah člověka k přírodě. A prostě to, čím porota zhodnotila fotografii roku, že když příroda zemře, zemře i člověk, to je pravdivé téma, proti tomu se nedá nic říct. Prostě pokud zemře příroda a zemřou lidé, tak žádné politické boje jako mezi státy nebudou. Letošní ceny vítězů si převzali autoři, kteří zachytili například politické aktuality, záběry zdevastované planety, ale i společenské a životní poměry ve východních zemích. Z rukou pražského primátora Zdeňka Hřiba si odnesl vítěznou cenu Tomáš Vocelka za soubor snímků pod pražskými věžemi. Když se z těch věží nedíváte na tu krásnou gotiku a baroko pražské a podíváte se dolů, tak najednou se před váma otvírá úplně nový svět, je to město, to dopravní značení, zhon, vidíte tam zhora ty problémy, jaký třeba Praha má. Ceny soutěže se předávaly v prostorách staroměstské radnice. Projekt podporuje i hlavní město Praha, a to grantem, který vítěz pražské kategorie soutěže od města získá. Je to vlastně stipendium na to, aby tento vybraný fotograf, který vyhraje tu soutěž, nafotil soubor autorských fotografií o Praze. Praha díky tomu získává autorské fotografie, které dokumentují její proměnu v průběhu toho roku. Novinkou letošního ročníku bylo vyhlašování nejlepších fotografií z jednotlivých uplynulých měsíců. Porota vybírala z novinářských počinů, které zachytily aktuální momentky z politického nebo společenského dění. Jan Varga, Televize Praha.